Unikátní výstava Společnými silami Habsburkové, zemské hlavní město Opava ve Slezském zemském muzeu. To je téma dnešního rozhovoru s historikem a kurátorem Ondřejem Haničákem. Dobrý den, vítejte u nás. Dobrý den. Tak na začátku prozraďte, proč jste se ve Slezském zemském muzeu rozhodli Habsburkům letos věnovat? Těch důvodů bylo několik. My jsme rádi, že jsme mohli participovat touto výstavou na takovém větším projektu Národního památkového ústavu, který je právě věnován šlechtickým rodům každoročně a letos se soustředí na Habsburky. A v tomto kontextu jsme chtěli vystavit určité památky, které jsou dle mého soudu pozoruhodné. Váží se přímo k Opavě, jakožto někdejšímu hlavnímu zemskému městu Slezska, nebo rakouského Slezska přesněji. A v tomto kontextu opravdu stojí za prezentaci veřejnosti. Co lidé, kteří navštíví výstavu, je nejvíc nebo nejdřív trkne, protože já už vím od vás, že to jsou obří velkoformátové obrazy císařoven, ale co dalšího ještě? Než se dostaneme na císařů, to, co uvidí vůbec jako první věc, je nádherný portrét od klasika české malby Josefa Mánese. Je to portrét císaře Františka Josefa I., který byl zhotovený v souvislosti patrně s jeho první návštěvou v Opavě v roce 1851. Josef Mánes tehdy na začátku 50. let pobýval u šlechtičny Jety Gallenbergové v jejich opavském domě a na základě tohoto pobytu a těchto známostí a kontaktů bylo možné, aby stavové sleští objednali tento portrét, který byl v roce 1853 zhotoven a doručen do Opavy a poté vlastně zdobil stavovskou sněmovnu. Je to skutečně unikátní dílo, významné nejen svým kulturně-historickým kontextem nebo souvislostmi, ale také výtvarnou kvalitou. A myslím si, že už jenom proto stojí za to do Opavy přijet a podívat se na tento obraz, který známe téměř všichni z učebnic dějepisů a tak podobně. Ví se, jak dlouho tehdy pracovali na takovém obrazu malíři, v tomto případě Mánes? V tomto případě Mánes, nevíme to přesně, mohli bychom říci, jak to bylo lépe, kdyby se dochovala korespondence, která se týkala tohoto obrazu a do konce druhé světové války existovala, nicméně zanikla v důsledku válečných událostí a můžeme pouze spekulovat. Ale podle kvality díla soudíme, že tomu věnoval dostatek času a že snad i císař seděl modelem osobně. Já jsem zmínila, že jsou tam také obrazy císařoven. Čím jsou unikátní? Minimálně obraz císařovny Alžběty Bavorské, obecně známé jako Sisy, je skutečně pozoruhodný. Ten namaloval spolu s protějškovým portrétem jejího manžela v roce 1857. Bylo to vlastně několik let po sňatku. Vídeňský malíř Josef Neugebauer. A proč tento obraz je unikátní? My samozřejmě známe její spodobnění z nesčetného množství dalších portrétů a obrazů, ale tenhle je unikátní díky šatům, které jsou na tomto obraze zachyceny. K tomu se váže taková zajímavá příhoda. Jde o to, že Vídeňské muzeum kočárů disponuje nebo vlastní ve sbírce vlečku, kterou odkázali Habsburkové potomci císařovny Sisy tomuto muzeu s tím, že podle rodinné tradice se jednalo o vlečku ze svatebních šatů. Ty svatební šaty ovšem nebyly známy, nejsou nikde zachyceny a prostě bylo to takové mystérium, nevěděli jsme, jak vypadají. Nicméně jedna z badatelek, která se věnuje tomuto tématu, si všimla, že právě tato vlečka je zachycena na tom opavském obrazu jako na jediném ze všech, které vlastně císařovnu spodobňují. Proto došli k závěru, že je možné, že je vlastně vyobrazena na tomto portrétu ve svých svatebních šatech. Proto badatelé z Rakouska a také kolegové z České republiky, kurátorka sbírky výtvarného umění, kolegové z Zemského archivu podnikli určité rešerše a na základě toho byla vyhotovena replika těch svatebních šatů, která je prezentována ve Vídni a zde byl také zapůjčený tento portrét. Tím nicméně jeho příběh nekončí, protože Markus Habsburg, je to vlastně prapravnuk, viděl ve Vídni tento portrét a vyžádal si jeho zapůjčení do Kaiserwilly v Bad Ischlu, kde je v současnosti prezentován. My tedy v Opavě ukazujeme kopii a originál je nyní v Kaiserwille v Bad Ischlu, kterou císařovna Sisy a František Josef I. získali jako svatební dar. Takže to je vlastně Když někdo uvidí
vidíte šaty, já jsem teda zatím viděla na fotografii, ale upoutal mi štíhlý pas císařovny Sisy, ta tím byla známá, že, jak jste mi prozradil, možná byla objevitelkou anorektiček. Ona samozřejmě byla určitým předchůdcem kultu těla a je o ní známé, že byť mnoho věcí ve svém životě nemohla mít pod kontrolou, tak své tělo se snažila mít pod kontrolou naprosto. Jak často Habsburkové a při jakých příležitostech Opavu navštěvovali? Byly to různé oficiální příležitosti, pochopitelně státnické. Jak jsem zmiňoval, Opava byla hlavním zemským městem. Z tohoto titulu zde císařové zavítali. První návštěvě, které věnujeme pozornost, je návštěva Františka I. Během kongresu monarchů Svaté aliance, takzvaného Opavského kongresu v roce 1820. Na základě této návštěvy města byla právě zhotovena první z dvojice těch velkých monumentálních portrétů. A co dalšího, nebo tak, mě by možná zajímalo, kde v té době bydleli a co po nich zůstalo, co na výstavě například vystavujete z těch návštěv Habsburků? Samozřejmě ty návštěvy byly velkou událostí z hlediska těch regionálních dějin nebo dějin Opavy a proto se uchovávaly památky na jejich návštěvy v Opavě. Už na první návštěvu v roce 1851 je několik památek, které prezentujeme na výstavě. Císař tehdy se účastnil nočních střeleb Opavského střeleckého spolku a byla zachována terčovnice, puška, ze které střílel a dokonce i pamětní kniha, do které se podepsal a také brk, kterým vlastně se zvětšnil v té pamětní knize opavských střelců. Tady tyto památky jako svého druhu relikvie uchovávala střelecká společnost ve své sbírce a zachovaly se vlastně do dnešních dní a proto je můžeme na této výstavě prezentovat. Zmínil jste návštěvu císaře Františka Josefa I. v Opavě v roce 1880. Ano. Tak víme něco o jejím průběhu? O jejím průběhu jsme dobře spraveni z příležitostného tisku, který vyšel k této události právě v tom roce 1880, jak jste říkala. Víme, jak se město připravovalo na tuto událost a také, jak bylo vyzdobeno. Zachovala se dokonce fotodokumentace, dekorací budov ve městě. Zachovala se i plánová dokumentace, stejně jako fotky slavobran, které byly u této příležitosti vystavěny v Opavě. Ale co víc, zachovala se i unikátní výzdoba znaků. Jednalo se o městské znaky, které byly pověšeny na fasádě zemského domu. Zde vlastně po skončení události byly uloženy na půdu a tam skoro zázrakem přečkali ty následující desetiletí. Byly později restaurovány, nyní jsou součástí sbírky Slezského zemského muzea a i díky tomu je můžeme vlastně na této výstavě prezentovat a opravdu se vlastně k tomuto tématu hodí. Je to nádherná věc, dílo opavského malíře Rudolfa Templera, právě z těch 80. let 19. století. A unikátní záležitostí je zejména to protože tyto věci nebyly míněny proto, aby se zachovaly pro budoucnost. Byla to skutečně příležitostná dekorace dočasného typu, ale tím, že náhoda tomu přála, můžeme vlastně tyto krásné památky obdivovat i dnes. Já na vás navážu. Habsburkové a veřejný prostor v Opavě. Jaké stopy další, už, které jste zatím nezmínil, se dochovaly? V tomto ohledu ta situace byla pochopitelně složitější, protože po vzniku Československa byly systematicky veškeré symboly odkazující k monarchii nebo k Rakousku-Uhersku likvidovány. Nicméně nedošlo úplně na všechny, abych tak řekl. Po celou dobu se dochoval památník prvního pěšího pluku Kaiser. Byla to důležitá vojenská jednotka, která byla domicilovaná v Opavě po relativně dlouhou dobu a v souvislosti s touto vojenskou jednotkou bylo ve farním kostele, na dnešní konkatedrále na Nebevzetí Panny Marie, byl zbudován památník této vojenské jednotky a součástí vlastně té architektonické stránky věci byl i císařský orel, který tedy přežil veškeré turbulence 20. věku a zachoval se dodnes. Ostatní symboly a znaky třeba na veřejných budovách, na finančním ředitelství, na zemském ředitelství pošt a telegrafu, na posádkovém velitelství, tyto štěstí neměly, ty byly pochopitelně odstraněny. Je nicméně kuriózní nebo zajímavé, že v roce 2020, když probíhaly restaurátorské práce na konkatedrále opavské, tak mříž předsíně zde byl vlastně ten habsburský symbol obnovený v tom veřejném prostoru. Tak to bych uvedl jako takovou
zajímavost. A možná další zajímavostí je i to, že výstavu zahajoval princ Lorenz belgický a arcivévoda rakouský d'Este. Je to tak? Je to tak. Měli jsme tu čest, že byl osobně přítomný zahájení té výstavy. Byla to pro nás opravdu mimořádná událost. Já osobně jsem ji provázel tou výstavou a musím říct, že to bylo opravdu pro mě jako mimořádně zajímavé. Ondřej, já vám děkuji za rozhovor i za krásnou pozvánku na výstavu o Habsburcích, tak máte možnost ji do září vidět v Opavě. Díky za rozhovor vám a vám za pozornost. Děkuji. Nashledanou.